Mám čtvrtý slovo, teď vím, kolik je. 10 rovnej. 10, super. A to jsou přesně ty. Ty chyby v té chce, a když takhle někdo zapomene hrnek, volně ložený. A pak se to dostane do záběru. Co je tady? No, ano. A naštěstí dneska je technika natolik skvělá, že když necháš na scéně hrnek, tak ho vypadá peněz. Tak spíš udělá nějaký půlkrok nebo něco takového, aby se tam vešel, že všechno dobře. Ano, to těžké, ano. Víš, že by jí zavřel, ale to je úplně vysoké. Asi jako já, si myslím, že tak hodně. Takže ty seš úplně jako jiný, jsem sympatický veš, co zadem těla věčce, nevím, jak to mám zabrat. Já vůbec nevím, jak on to točil, protože jako ten lagu je vysoký. Přitom k tomu oknu šel, jako by byl naklad, jo? Blbost. Celá přirozeně se herec tváří, jakože o kameře neví. Jen tak bez děky mává kolem sebe. To je prča. No, nazdar. Kamera klapka jeden. Ty jsi klapa? Já jsem už tady. A delfínu, a ty jsi. Ty boho. Papoušek, papoušek. Přečmáraná, ty jo. Na kabely. Papoušek. Na kabely, herci. Počkat, ty. Já nejsem herec, já jsem dávám. Ale i tak dávají, budu na kabely. Ne. To je jenom říct bez papíru. Jo. Co je? Váš rozhovor se krásně poslouchá. Ježiš, já to nedám. Ale to pak nedám. Stop. Akce. Tak to znáš zaklela ty? Bravo. Neříkaj ti blesku. Ne, já jsem kočka. Co po nás chceš? Já? Nic, jenom se trochu pobavit. Nudím se. Už se nikdo nechodí, tak jsem prostě znuděná. Ale udělali jste mě radost. A to s námi půjde. Nevystávej se a věší kolšnou, píp. Prosím tě, co s námi zamýšlíš? Dobrá, dávám jednu možnost. Domluvte se pořádně. Pokud chcete vědět, proč vypadáte jako zvířata, pokud chcete vědět, proč, co s váma bude, řeknu vám to, ale už se nikdy nevrátíte do své podoby. A pokud to nechcete vědět, prosím, je to vaše věc. Ale ani slovem vám nezpovím, jak z toho ven. Potřebujeme, abys nám to celý vod vyprávěla až do toho čurání. Nic to nedělá zatím, čekejte. Mě to tady taky nehraje. Už jede. Zvuk. Klapka. Akce. Kočka. To s nás zaklala ty. Bravo, neříkaj ti blesku. Ne, já jsem kočka. Co po nás chceš? Já? Nic, jenom se trochu pobavit. Nudím se. Už se nikdo nechodí, tak jsem znuděna. Udělali jste mi velkou radost. A co s námi bude? Dobrá, dávám jednu možnost. Domluvte se pořádně. Pokud chcete vědět, proč vypadáte jako zvíře. Stopka. To měl mluvit níž. Přeskočiláš, ale tak. Akce. To s nás zaklela ty? Bravo, neříkaj ti blasku. Ne, já jsem kočka. Co po nás chceš? Já? Nic, jenom se trochu pobavit. Nudím se. Už se nikdo nechodí, tak jsem znuděna. Udělali jste mi velkou radost. A co s námi bude? Nevytávej se, kousni. Píp. Co s námi zamýšlíš? Dobrá, dávám jednu možnost. Domluvte se pořádně. No, díky. Paráda. Jo, hurá! Tak teď tam ještě musí být jeden za běžné. Kamera, vete to. Chlapka. Kamera běží. A to měl být. Akce. Měl být, jako ten zvuk se nahrává. Jsem to nahrál samostatný klapnutí, veď málo to už. Tak scénář ze scény. Co? Jo. Kamera jede. Klapka. Akce.
jako... Potřebujeme tam mít dost materiálu. Točil záběr a točili jsme večer, jak holka usíná na stole a ráno, že se na tom stole probouzila, točili jsme to jiný den. A ona měla jiný svetr. Ale jako neexistuje takový vysvětlení, jako no tak se přes noc převykavří byla zima. To prostě nejde takhle, tak je potřeba na to myslet. Tak jako, to vypadá zvláštně. No, a že tohle je vlastně to samý, že jo. Tak ono se to, ono to může vypadat, že se mohlo stát spoustu věcí, když tady straší. Ale jakmile to nám nebude ukázaný, to, že tady straší, tak jako nikdo si neřekne, že to a budou to brát jako chybu. Jo, takže na to jako čas. Tak musíme dát lovcům chyb prostě nějakou přijít. No, tak nejlepší filmy je tolik. No jo, ale nejsou být na ten pohled aspoň. Tak čekajte, já ještě přinesu to. Tyjo, to je divný. Ty už točíš? Pokouším z toho. Na všechno to bude do toho závěrečního filmu. No to ne. To bych to zkazil. Aby nebylo vidět, že do té chvíle, než se mám na sebe podívat, a pak zjistím, že jsem proměněný v kočku. Ona ne. Tak do té doby to musí být točím tak, aby divák nevěděl, že jsem proměněný. No tak tam to určitě. Přijďme, že tam vrazíme. No jasně, tam bude určitě. Ty se otočíš. Část profilu prostě bude v záběru, protože stejně bude otočený ke skříni. No ale on bude otočený ke skříni, vypět a otočí se sem, že? No ten zbytek už může být navíčený, takže tak asi... Nám moc nepomůže, to stejně bude muset přerušit. Proč? No když je jednou otočený, tak já mu budu zabírat pravou tvář a on se otočí, tak mu zabírám levou, že? No a tam už může být navíčená v době, kdy to pije. Ne. Jestli se budu otáčet, tak... No tak to tam můžete střihnout, tam už můžeš být navíčený. Tam může být šikovný masker připravený a přitom otáčení tě rychle navolá. Já jsem si chtěl říct, že do toho scénáře si můžete si rozzatahovat. To rozzávěrování tam už můžete napsat, abyste... Protože když budeme točit jako tak, co si vzpomeneme, tak na něco lehce zapomeneme. Je lepší napsat si prostě záběr třeba 0,1 celek, odkud kam. A aby jsme věděli prostě přesně, jakoby, že už to máme na kopení. Nemusíme tuhle část vůbec promýšlet. Klapka, tušku. My jsme nevyřešili, jak to udělat. Říkal s tou osou, když to bude takhle, že on ji vypije, tady se promění a pak se takhle otočíš tou kamerou, budeš ten záběr, tak to nevadí, ale zase... No a to tam budeme mít ten stolek. To tam bude mít ten stolek, jednak potom tady by se strašně blbě točilo, protože tady budeš mít ten stolek a pak by celou scénu zvládáš a odnáš. Bylo by to asi líp nasmíkený, ale... No právě, to jsem taky to, že bokne svou blbý zvod, ty zvyslení, to je všechno proti světlu a ještě... Ale v okamžiku, kdy tam stojíš, tak bys byl vidět záběru. No, to taky. Takže jak to vypije. Jo, dobrý. A normálně se tam no? No, tak to bylo jako příště. No. Já nevím, někdo řekne, že jste zamčený, nebo jestli takovýho neřekneš, jak já bych. Tak, Klopka, ty už se tam napiš. Tak, je zaplá kamera. Kam se to píše? To nevíš. Mikrofon to nebere.
To by bude němej film, no. Němej film. Tak to potom nadabujem, no. No ale o, tak se vzalo, ale... Když jsem dal průkazku večer, co mi to bylo hodně. Já jsem na to začal mi pomáhat, to je dobrý. A takže to Stovka tam dala. Co? Kamera, ale my tady vlastně nebudeme můžu být. No nejsou kamera. Vidíte někdo pivo? Já se pokud. Supervize pomáhá tí kořetí. Máš. Tak je. Možná, že do oběda aspoň jednu scénu natočíme. To je taková dost přesná diagnóza. A ještě komu máš tady zamotaný kámo? Kolik za to dostáš peněz? A já myslím, že kdybychom tady rozmotali jedno to klubko, tak jakože by to třeba pomohlo, protože podle mě ty kabely se rušejí na zájem. Ale teď už ne. No, ale to No bude jedna, a tady velkou jí, poprvé. Takže to je obraz jedna, no, jedna, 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 Jo, tak ale kdyby jsem ještě zvol ten záběr, jak ho chce, musíme vidět, jak to vypije. A měl by to být relativně detailu. A on tak jako do takových detailů... No jako nemám, to je polo detailu. A když, tak, na, když budeš točit detail, tak je lepší si zazumovat spíš než jít blíž k němu. Tak a ještě ti dá tady nastavím tu expozici. Že on bere tu stěnu a ta stěna může být přepálená důležitý, aby on byl vykreslený. Než režisér řekne akce A, nikdo nepřestává hrát, než režisér řekne stop. Jo, ne, že dořeknete větu a podíváte se do kamery. Neexistuje. Jo? Tak. Je tam vidět? No, já musím na tu klapku. Jo. Klapka se ti nezvedne. Klapka se mi nezvedne. Máš problém, že budeš muset ještě přes... Klapka je nízká. No, no, tak to nevadí. Potom se šminkuješ. Takže to mám zkusit, jo? Jo. Až se rozvinou čísla, tak kamera jede. Kamera jede. Akce. No, počkat. Musíš tam to... Aby je kamera na místě. Kamera je na místě. Můžeš. Akce. Vypít na vlastní nebezpečí. Počkejte, já mám zvuk strašný. Tam se to okna.
Tak, přepisuje rovnou. To vpravo nahoře, na dvojku. Nic jiného nepřepisuje. Napiše další meč. Jež to dej, Eriku? No, můžem. Počkej. Kamera jede. Chlapni. Nemusíte tolik. Pak to nemyslíte. Oni si to právě chcou jako vyzkoušet, víš, tady no, nebo akce. Tak počkat, ale tam musí být úplně ticho. Zvuky, tak my si vyzkoušet všichni úplně ticho, jo? Akce. Vypít na vlastní nebezpečí. Myslím, že možná u Edy pochybí, ale to je takové trikáte. Hnusný věc. Ne hnusný, to je spíš jako zdržování strašný. Nebečaj. No jo, ale chci si dělat s tím, no jo. Ale to musíš umět. Tak to jsi měl těch. Píp, píp, říkáš furt jenom. Tak se děkuji, nejčo. Že? Píp, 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 píp. Jsem jakoby Patrika, říkám, co blbne se, Martino? Můžeš mi říkat Delfino. Co to je? Stop. Já jsem papoušek teprve asi hodinu. Ještě to neumím, to dá rozum. Počkej, vždyť mluvíš. A jo, píp, píp, píp. Moment, co se stalo? Proč máte zvířecí obliče? A co má být Tereza? Byla bych moc ráda, když mě... Já jsem kočka, jo? Když mě neskoušel ulovit. Tak ještě jednou řekni. Ať za nima, za tím trámem. Za trám. No, nejlepší by bylo, kdyby ho jsem dala tady z poličky, ale no, to je málo. A ten bordel by tam byl vidět. Co blbnete, Martino? Můžeš mi říkat Delfino. Co to je? Dost mě těší, ukázal bych ti, jak byl na měsíci. Ale ještě tady měsíc není, musíš počkat do noci. Píp, píp, píp. Co to děláš? Já jsem papoušek, ne. Jsem teprve hodinu a neumím mluvit. To dá rozum. Stop, ještě jednou. Ale... Tady ty taky. Cože? Jsi zamčená za dveřma. No to chudá chtěla vidět. Uvidí potom, co bude za týden. V kyně. Přidečku. Tak, dobrý. Máme teda to? Platná? Teda normálnou věc už. A oni mi odpovídají. A máme z tohohle pohledu. Už to dát vejš. Nebo teď jenom po tom překvapení. Teď jdu klapku vejš. Já to takhle odstříhat, jo? Klapku vejš, no tak já budu se přejet. No. Tak, kamera. No, já bych rád to moc jsi nevzal. Kamera jede. Klapka. Akce. Počkej, Emma tam chodí. Mám tak, ticho, mám učení. Akce. Ah, pardon, já jsem říkal mikrofonem do stropu. Klapka přemalé číslo. No, jako, já totiž nemůžu takhle otočit, to je strašně nepraktické, já to si budu se vybrat. Já mám trošku problém, že mám to záběru. Akce. Ježišmarja.
textu. Opa! Ježiši Maria. A to je mě přijde přirozenější, než když bych mlčel, jako, no? No, Kvapka už si píše 1/3. My se spojeme až do milionu. Nevadí, že jste. Tak jak ten zvuk? No, to já to dám do sebe. Zvuk nevím? Jo, můžem. Nech to. Kamera. Počkej, já se to čekám. No, ona tam... Neřek jsem to. Minutu říkala blik a pak teprve se to začalo. No. Tak teď už kamera jede. Klapka. Akce. Co budete, Martino? Můžete mi říkat, Delfino. Co to je? Stop. Víte, co to je blbý, nebo? Vluk. Vluk. Co to je? Potom. Vluk. Potom ještě. Můžeš na něj ukázat. Můžeš na něj ukázat, abych mu dal signál. Prostě. Akce. Co blbnete, Martino? Můžeš mi říkat, Delfino. Co to je? Zatně těší. Kap. Ne, nemusím stopovat kvůli tomu. Teď bereme jenom laga, aby tam byl, aby byli vidět jeho detaily. Takže věděl, nebo jsem to stopnul? Co blbnete, Martino? Můžeš mi říkat, Delfino. Co to je? Zatně těší mě. Ukaz tam bys těch na měsíc. Ale teďka není měsíc, můžeš počkat do noci. Píp, píp, píp. Co děláš? Jsem papoušek, ne. Jsem hodinu papoušek a ještě neumím mluvit. To dá rozum. Moment. Proč máte zvířecí obličeje a co je Tereza? Já jsem myš a byla bych ráda, abys mě nelovila. No. Proč bych tě měl lovit? Já se podívej na sebe. Počkej, tady je leknutí nebo co tam je? Chce bude z tohohle záběru tak... Učukne a přejede si rukou butváři. Aha, je takhle. Tak ještě jednou podej to zrcátko. Já mám trošku problém, že tady nemám to zrcátko v tom záběru. Jak to mám být? Blbý, tak bych mu měl dát asi. No, jo, ale v tom chvíli teda v tom zeptávku budeme všichni. A jo, už to můžeme. A tak vidíme. Jdu tam nutit. Jenom pojď podat to zeptávku. Tak pojď. Ráda, abys mě nelovila. Proč bych tě lovil?
Jo. Děti. Ale vy máte být obráceně, ne? Ano, jednak vy jste obráceně. Papoušek má být na kraji. Papoušek má být na kraji. Jednak. Papoušek na kraji. Jednak. A jednak, papoušku, ty pořád koukáš do kamery, já to vidím. A teď jsi mimo? Úplně mimo. Ještě kousek dole na pať, dolů. Před papouška. Dolů. To je ono, výborně. Kamera jede. Chlapka. Akce. Co blbnete, Martino? Můžeš mi říkat Delfino. Co to je? To těší mě. Ukázal bych ti, že byl na místě. Ale... Ale... Ticho. To těší mě. Počkej. Musíš počkat, až všichni přestanou mluvit. Tak, dívej se na něj. A začni. To těší mě. Ukázal bys tě na měsíc. Ale není měsíc, musíš počkat na noci. Píp, píp, píp. Co děláš? Jsem papoušek. Ne, jsem papoušek teprve hodinu a neumím mluvit. To dá rozum. Počkej, když mluvíš. A jo, píp, píp, píp. No, moment, moment. Proč máte zvířecí obličeje a co má být Martina? Tereza. Já jsem myš a byla bych moc ráda, abys mě nalovila. Proč bych tě lovil? Počkej. A prosím tě, Teresko, nelovil. Teďka před Teresku, jo? Kamera jede. Klopka. Vejš, mikrofon. Tak to. Moment. Proč máte zvířecí obličeje a co má být Martina? Šiši, pořád. Já jsem myš a byla bych moc ráda, abys mě nelovila. Proč bys tě lovil? Tak se podívej na sebe. Co? Se klamit ze záběru, teda si tam no, to nevědí, už je v pohodě. Klapka na scénu. Mikrofon. Může to být takhle? To si tam domluv s kameramanem, aby tě viděl. A ty taky? To mě těší. Filipe, ale ty tady potom... Ale víš, co jsem tak udělal? Nic neříkáš ty na ty no, tak. To je ono, ne? A ty moje? To je jedno. Filip tam má jednu větu. U Martině. Bože, tak teďka jdeme co? Teďka jdeme, kde tady mu záběr? Na kočku? Ale sejdeme to celý, až do té doby, dokud neřekne, no to si musím sednout. Pardon. Třetí pokus o tenhle záběr. Chyba ho ne. Ta barva na tom. To nevadí. Kamera jede. Klopka. Zatím, co jsme zkoušeli, až se rozhodneš, tak jsme zkoušeli, jestli máme nějaké ty super schopnosti. Víš co, jako ty zvířata. Jo, kousu z někoho? Ne, nekousu. Ale Martina se kopal v umyvadle. Konec. Hlavně Filipe, nedělej. Filipe, ty neříkáš konec, za první, a za druhý nekoukej se sem. Ty se sem furt koukl jeden celý, i co mluví ostatní. Jo, až jsem... Jo, no, takže Filipe, ty až domluvíš, tak oni mluví, to se nedál pokračovat, ty taky nekončíš, až řekneš konec. Tereska končí. Jo? Jo, ty řekneš poslední větu. Prosím tě, až domluvíš, nepřestaň hrát, furt se koukej na něj. Ne, že si řekneš, protože já ten závěr dávám celý. Tak jo, tak může. A pojď, Eriku. Čtyřka. Kapička. 2, 2, 4. Jak se nechápeš? Já budu plakat, než tam bude zavka. Jo, to jsem dala dlouhou pauzu. Tak. Kamera jede. Klopka. Tam se dívej. Akce. Zatím, co jsme zkoušeli, až se rozhodneš, tak jsme zkoušeli a jaké máme ty super schopnosti,
Víš, co jako ty zvířata? Nemá kousl s někoho? Ne, ale Martina se koupala v umyvadle. To... protože jinak to neumí. Aha. A zase zkoušeli. Ty jsi neřekl půlku svojí... Dobrý, já ho... Ale tak se na vás vyvíš tam, já pak já ho... Ale počkej, pak se na to nedá navázat. Ale zase. Zatím co jsme zkoušeli zase. Dobrý, on to Filip možná nedá takhle v tom to, tak ho pak vezmeme z detailů. On to tam dá jenom tu samotnou větu. No, no. A my prostě bez ohledu na to, co Filip řekne nebo neřekne, budeme natáčet tohle. Takže i když on to Martěm neřekne, tak ty pokračuj, jako kdyby řekl, že ty učíš plovat. Budeš na to navazovat. On na to navazuje, ale jo? Já na to navazuju, jako že jestli umí. Že on dobrý, tak na to navaž ty, prosím tě, Patriku, ať to dotočíme tady. Protože... A zase řekl, zatím, co jsme zkoušeli, nebo... Co čekali. Čekali. Tak, čekali. Pamatujte si heslo? Na nás vůbec nekoukej, Filipe, prosím. Otoč se k němu. Rovnou na kamera jede. Klapka. Tak to je. Co jsme zkoušeli a se rozhodne. Čekali. Zatím, co jsme čekali. Jo, to ještě jednou, pojď. Znova, celý. Zatím, co jsme čekali a se rozhodneš, tak jsme zkoušeli až... Jaký máme ty super schopnosti, víš co, jako ty zvířata? Jo, a kousl jsi někoho? Ne, ale Martina plavala v tom zadle, protože ji nepojde umět. A uměla to? Co já vím, to umělé je malý. Jediný, co vím, že neumím dýchat pod vodou. Ale to neumí ani delfíni. To jsme zjistili nic. To není pravda. Já jsem papoušek, už umí mluvit. Papoušci přece už umí mluvit. Takže jsem opravdický papoušek. A já umím jíst sýr. To... Tak, to by šlo. Hezké by šlo. Akorát Niky zase kouká na mě. Furt kouká se. Tak ho taky vem. Tak říkáš celou dobu jemu. A co mu mám říkat? Ty svoje hlášky, všechno na něj. Jo. No? No tak nekoukej na mě, na něj. Aha. Tak, běž, běž tam Eriku s Klapkou. Běž dál, až k němu prosím. Běž. Tak se připravím. Kamera běží. Klapka. Tak to. Zatím, co jsme čekali, až se rozhodneš, tak jsme zkoušeli, když máme nějaké ty super schopnosti, víš jako ty zvířata. No a kousal jsi někoho? Ne, a Martina se koupá v umyvadle, protože jinak to nešlo. No, umí. Dobrý. Tady stačí z toho detailu odklapnout. Ty potom něco klapneš, než přeběhneš celý pokoj a zaparkuješ tam, tak musíme čekat, až se tady... Jasný. On to říká jinak, ale ještě na to nevnává, on musí hlavně říkat, že zkoušela, jestli umí plavat, že jinak to neumí. Ano, ano. Ne, že se koupala v mém hodle, že jinak to neumí. Teďka po druhé, tři dva po druhé. Filipe, čekali už jsme zvládli, tak teď ještě, Martina se učí co? Jo, jenom na konci. Počkej, kdo je to? Ne, tady dvojku. Filipe, já to. On ty říkáš, tak to musím říct, jo? Koupa. Ty říkáš, že se koupe v umyvadle. Takže jinak to nejde. Učila plavat. Učila se tam plavat. Co to mám říct? No, že se učila plavat v umyvadle. Normálně, zatím jsou si. Bylo bylo to normálně. To už možná bylo to. Dobrý. Ale já myslím, že ta první se povedla, no, ale dělal jenom tu druhou. Ale zvuk říká, že je blbě. Já tam co brním, a teďka to nevadí. No, teď jdem brumla. A teďka tam brním zase. Ale přesně tady dobře, když jsem tady musel. Nevím. A co mám říkat? Počkej. A obě dvě věty. No, ten takový... Dělal Patrik. Dělal se skvělý. Já už to nedělá. Patrika. To nedívám. Ne, teď si díváš tam. Ale... Klapka, co jsem vrátil? Ale... Víš?
Kamera jede. OK. S tím, co jsme čekali, až se rozhodneš, až jsme zkoušeli, když si máme nějaké své schopnosti, víš, jako ty zvířata. No a kousl jsi někoho? Ne, ale Martina zkoušela umyvadle plavat, protože jinak to nešlo. No, umí? Počkej, z tohle to musím ještě jednou tak, aby dávala smysl. Martina se učila plavat v umyvadle, protože jinak plavat neumí. No? Ne, ty řekl, Martina zkoušela plavat v umyvadle, protože jinak jí to nešlo. To je na smysl. Jo. Ty tomu rozumíš, ale musíš to říct, aby to bylo v tom filmu, protože ty diváci to nevědí, ty to neznáš. No? Tak na potřetí. No. Na to? Jo. Už jenom to druhou větu. Jo. Na kolik trojku akorát. Jo. Mám to jako jedinýho úhlu, ale to je... Kolka. Akce. Martina zkoušela. Martina zkoušela umývat se plavat, protože jinak neumí. Jo, a šlo jí to? No já vím, to umělo bylo malý, a jenom vím, že neumím dýchat pod vodou. To... Teď nás toho měl vypadat, bude to dobrý. Papoušku, stůj, kde jsi stál? Ne, ty sedíš. Jo, mě to bolí, že ti kolerou. Ty jsi takhle klece, jo? Jo. Tak, rybu teďka bude 2/4 pokrovat. Jo, tam, ano. Na nás, jak to dělá? Na nás, 2, 4, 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 To ruku, ne, jsem takhle klečel. A on se tam v brně, jsem ale hodně. To bude u toho, jak nechýho brně kolena. Já už asi do toho mikrofonu, to bude brně. Brní? Takový je hodně slabý, ale je to tam. No a neslyšíš tam motor od té kamery? Ne. Už to máš mít. Ne, to taky. A už jsi tam není. To je někdy tam je, někdy není. A to zase ne? To vadí? Ne, tam. Tak, my jsme tu zaměstnali, abyste nebyli... Aby Niky byl v záběru a nebyl tam mikrofon. Si tam domluvte. Mikrofon je vysoko, až v pohodě. Jo. Kamera běží. Chlapka. To není pravda. Já jsem papoušek a už umím mluvit. A papoušci přece umí mluvit. Takže jsem opravdický papoušek. To... Bude myšičku strašně rozčiluje to brnění tam. Jo, to je dobrý nápad, ale nešlo s tím papírem u toho. Jo. 251, jo? Tak, klopka, klopka na scénu. Když ty předměš. Tak, a pak utečeš tam. Pak se uklidíš tohle za kameramá. Jdeš dál, já to... Kamera jede. Klopka. Akce. A já zastupujeme již cír. Top. Na poprvý. Výborně. Tak, 2, 6, 1, ty na ty už. A co já, moje bylo? Ale nemohli bychom toho papouška ještě jednou, kvůli tomu zvuku. Chceš ještě jednou papouška? No, ale bych to radši ještě jednou. Papouště. Ale Eriku, napiš tam 2/4 po druhé. Jo. 2/4 po druhé. Protože, ale jo, já ten to měl na poprvé jednou. Jo, ale on tak prčel něco. Kolik? Jsi to dal dobře, ale mikrofon to dal. Kolik? A právě. 2, 4, 2.
To není pravda, já jsem papoušek a už umím mluvit. Papoušci přece umějí mluvit, takže jsem opravdický papoušek. To? Tak krásně mluvíš. To je úplně nesrovnatelný, když Filip dělá a pak je papoušek a říká, já přece umím mluvit, to znamená, že jsem opravdu. Tak, tak se budeš koukat na Erika, Erik nebude nikam odcházet, tak já položí kolem, aby nebyl záběr. Povídat se mu ne? Nebude nic. Nebude. Prostě řeknu jo a to je všechno. Jo, a běží. Chlapka. Akce. Jo, a kousil si někoho? To. Ale to. Tak to bylo drosná. Tak jo. Jedem. Chlapka. Akce. Co to tam je? Kde je za dveřma? Třeba karkulka? Nebo tři prasátka? Tam měla jít příště vlku, běž a... Tak to může jít po těch prasátkách. Tak jo. Teď to není to chyba, no. Dobrý. Tak po těch prasátkách nejdeš, ať se tam jde. Zkuste to na nečisto bez nahrávání. A my to jedno.